Dnes tedy 20 minut břicho. Můžeme začít jemným protažením ze strany na stranu. Pěkně do strany, šikmý břišní sval. Jeden. A pojď. Pěkně pevně stůj, jenom hrudník se pohybuje horní část těla. A jdeme přítavy. Noha, ruce. Pokrčená kolena. Začínáme. Jumping jack. Můžeš bez rukou, jenom nohy třeba. A jeden. Pořádně aktivně. Jeden. Nožky k sobě od sebe. Ideální cvik. Pojď. Jedeš, jedeš. Výborně. A zase jedeš do strany. V přestávce. Tak a půjdeme jenom do strany. I když je to jenom na břicho, potřebujeme se rozhýbat předtím. Křížíme ruce. Podřepy. Je to jen 20 minut pro tvou postavu. Pojď. V přestávce půjdeme opět noha proti těm rukou, jo? Jenom 20 sekund. To je na bříško. Tak, výborně. Pojďme na zem se připravit. Spodní část břicha budeme teď cvičit. Takže jdeme. A jenom nůžtičky. Pojď. To je ono. Dej si klidně ruce pod zadek. Jedem, jedem. Tak odpočinek, my se připravíme na cvik, kdy budeme zasekávat a vytahovat ruce a dávat za hlavu. Znáte ho ode mě. Tak, připravíme se.
přidat. Takhle si nechte položenou nožku. Ležíme na lokti a budeme zvedat bok, tak aby jsme procvičili všechny příční svaly. Takže připrav se a pojedeme pěkně celý ten časový úsek. Nahoru a dolů. A můžeme nožku přidat, vy už to znáte ode mě. Pokud vás to předloktí loket bolí, podložte si polštářem ten loket. Nebo si sroluj podložku. Pojď. Vydrž. A my jsme posílili i stehno, což je fajn. Ukážu teď na druhé straně, jak to můžete dělat s tou srolovanou podložkou. Vy si ji takhle srolujete a ten loket tam bude více pohodlněji a bezpečí. Nezapomeňte zvedat nožku a jedem. Jedeme dnes břicho. Pojď, pojď, pojď. Op. Výborně, odpočiň. Tak a jdeme na zem. Nožky. Uvolníme a půjdeme teď loket. Budeme nožku proti noze, loket proti noze, jo? A jedeš. Zrychli trošku. Jedem, jedem. Pojď. Loket, koleno. Střídej. A povol. Paráda. Uvolníme ruce. A zvedáme. Tak, otočíme se na bříško. Tak, a půjdeme zase to naše bříško cvičit v pozici desečky. Pokud deska je pro vás těžká, co se týče zápěstí, opět srolovat nebo na předloktí. Tak, připravíme se a jedeme jenom stranou. Já trošku ten cyklus zkrátila. Ať máme ty přestávky přesně. Bok, bok. Povol a protáhni. Uvolni se, bříško. Vydýchej. Tak, já ukážu další cvik. Bude nožka nahoru, půjdeme dolů a koleno hlava, jo? Stáhni bříško a jedeme. To je báječný cvik, ale hlavně vtáhněte břicho. A tady normálně vydrž. Záda. Hop.
má větší účinky, když takhle střídáme ten odpočinek a jedeme hop. Bříško dovnitř. A povol. Provol. A jedeme zase na bříško, klasika. Budeme teďka vytahovat i nožku nahoru, jo? A ruka se dotýká kotníku. A jedeš. Hop. Uvolním, chytím se pod koleny a vyhrbím a narovnám. Výborně, jdeme zase desečku. Tentokrát ale normální a jenom nožky budeme dávat za sebe. Budeme je křížit. Ruce pod úrovní ramen. Pojď. Jedem. To je ono. A povol. Zápěstí a jenom ručky. Můžeš nahoru a dolů. Takto. Tak jdeme boční prkno. Držíme 20 sekund. Můžete na předložky, pokud vás bolí ta ruka nebo zápěstí. Tak, jdeme dolů. A druhá strana. Stáhni klubky, hlava vzhůru. Drž. Tak, super, jedeme zase sedlé, klasika. Výborně, nožky skřížíme a jedeme. Tuk, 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 tuk. Pojď. Jedь. Už se blížíme ke konci, pojď. Ještě 4 minuty, pojď. To znamená 4 cviky, nic víc. Tak, povolíme. Já doporučuji teďka trošičku ty nožky roztáhnout a skřížit. Můžeš i somaticky s rukama, naše oblíbené cvičení.
dost. To určitě projeví za pár dnů, si klidně tu lekci znova, protože pokud hledáš něco na břichu, je to právě tahle lekce. Ale vidíš, že tady cvičíme i celé tělo, že nikdy ty lekce nejsou koncipovány, že by jste necvičili tělo. Tak, jedu. Nahoru. Nahoru. Nůžky. Tak, položíme se, ale zvedneme hrudník a jenom nohy přitahujeme. Znáte z pilates, znáte z mých lekcí. Úžasně cvik na břicho a celé tělo zároveň. Už se blížíme. Pojď, pojď, pojď. A povol. Nádhera. Věřím, že i vám tady tenhle cvik udělal dobře, trošku spočneme. Uvolníme ty svaly. Můžeš se otočit na stranu a na druhou. Tak, jdeme zase na desečku, tentokrát půjdeme nohy ven z podložky. A horolezce. Ven, ven, pod sebe, pod sebe. Pozice dítěte je výborná na celé tělo. Uvolni. Prodýchej. Tak, poslední věc, dámský klik. Dejte ruce mě z podložky ven a jedeme na šířku. Břicho pěkně dovnitř. Uvolni. Vydýchej. Pořádně. Tak. A jedeme jenom protažení a zvedneme nožku. 2. A my už jsme skončili, takže jenom ještě uděláme druhou stranu. Tak. Hop. Protáhneme. 1, 2, 3. Tak. Jedeme. Ještě malinké zakroužení. Tak holky. Asi vám to dám jako týdenní výzvu. Výzva pořádná. 20 minut nikoho nezabije. Takže zkusíme to, dáme to.